Prostě my jsme více rozhodli vlastně hru u Orochi, fakt. Tak jdeme na. To je teda ale jako OK, no. Tak jak no. Vytrolit trola jako no. Jo a dívej, aha, Bás už zase pryč jako. Dobré no, teď jste ho nějaký trolí kamarád, no. A nebo to má nějaký prostě na počítaču na tom. Jmena Pepe je pryč. Na noťasu. Pepe je pryč, Ježíši Kriste, hurá. No ale já bych to nepředělával na Village, protože on se ti připojí zpátky jako. Zkusím. Nepředělával bych to, připojí se ti zpátky. A budeš zase tam, kde začal. Myslíš? Jo. Pojďme čítavu, Village dáme někdy jindy jako. Jo, dobře, jsi v pohodě jmenu. No ne, tak jako my to změníme na Village, on se za 3 minuty připojí a budeš tam, kde začal se. Jako. Ale jako jo, protože já si myslím, že tady ti to nemůže potrolit, tady když se připojí, tak může stát na spavnu a co bude dělat, jako. No, jako myslím, že to, to tě hodně nasere, jako, když tam bude stát, že jo. Ale tam ti to může potrolit úplně krásně, že jo. No jako, protože tam opravdu reálně může uškodit, no. V podstatě jména dvě mise v celé hře, jako které může vytrolit, tak je fakt ten les, pokud si pamatuješ. A ty jsi v podstatě s nima takhle úplně krásně vydrbal, jako to ani no. Jsme nechtěli, ale... Jo, jo, podařilo se, no, protože v podstatě jako, že jo, co si budeme, jako no. Jako, protože když tam bylo tolik hráčů, tak jsme to nemohli ani svičnout, že? No, tak jména máš pravdu, víš co, tady to není na sneaky bíky like, ale... Jako, proč bychom si neměli dát trošičku akční tady zámeček, že? Tak ty jsi šel vyhonit člověče podle mě a pak se za chvilku vrátí zpátky a pak já si myslím taky, že on se vrátí, aby jako prostě... Trolil, no. Že jo, když už teda trolit, tak jako trolit pořádně, že jo, no a to nemá smysl na to přistoupit. Jmena, by the way, já jsem prostě zjistil až teďka, jmena, prosím tě, můžu tě poprosit jenom tady. Jmena, ta hra mě nepřestane překvapovat, vidíš to zábradlí, prostě dřevěné, jo, tady. Tady. Já jsem jmena zjistil až dneska, když jsem hrál šato, že to jde zničit. Hezky. To je úplně svatoborná věc. Jo, tak ty vole, tady mají kulas normálně na mě. Jo jo, Venom. Au, ty vole, teď po mě střelí bratři z okna, tady oficír, ty vole, z okna, já čekám na tebe, jmena. Tož jmena mu to oplať kulasem, ne? No, let's go, jmena. Jo, myslím, že difficulta nastavená špatně, bratře, můj bratře. Ale to dáme, co? Jo. A nebo taky ne. Nebo změň, jako, ať se nemusíme zbytečně rapit, jako. No právě. Protože to jako, bychom nepotřebovali potom, myslím, že ani tady nějaké griefery, jako, ani, aby jsme se vytrolili sami. Kým? Hello, bratře. Proč? No, difficulta. Já vím, no. Tak, jmena, teďka jmena musíš sneakovat, dívej, jo? Jmena, Silent Flame Trevor. Jo, a vidíš, prostě tady ti borec se má grifovat, tak už ho tady neuvidíš, no. No, jasné. Co by dělal, jmena? Jmena, můžeš sneaky bíky, jo, bajde. Jmena, on tě kopl, viděl jsi to? Jo. Píč, jmena, já jsem ti říkal... Tady jsme sneaky, víš to? Aha. Dobře. Jako... Jo? Jmena, prosím tě, pojď... Dobře, no, tak... Tak to zkusím znovu lépe. Jako... Říkám, tak můžeme se rýkovat, Jirka, dobře. Trrrt, piče, těžký kulomet do ruky, kdyby mu mohli dát, tak to tam vezme a pojďme. Jo, však v pohodě. Jmena, tady bude vědy rozbit zábradlí, jo, kdyby se nám hodil. Tak, děkuji. Kým sneakuješ, jo? Aha. No jmena, už je poplach, jestli si nevšiml té hudby. Tak jmena, no. Šato.
Nebo to restartuj, ten level, jestli to ne, jde jako. Ne, na to tady prosím tě, víš co, tady při této úrovni těch nepřátel, že jich víc, tak prostě však to sám vidíš, že jo. Oni mají osmý smysl v prdeli prostě jako a... No mají na tebe čuch jako, z dálky. No doslova jako. Jmena, čekám na tebe tady u rožku s rotačákem v ruce a... Čekám further instructions, jak se říká po našem, víš. Jmena, hello, jdeme. Výborně, jména. Ty pičo. Ty vole. To nevím teda, no, jako. Nejdem jako změnila se defikat a mně to připadne teda, že moc, že ne, jako. Nejdem ve sníčku. Ne, ta nám to vygrifuje. Aha, no to je nebudu pravda. Se znova jako rapit, tyjo. Sorry, ale ne. To je pravda. Ty pičo, jména, to jsi neviděl ještě. Co? Tak to bylo hodně drsné. Jako píkne, že tam 12 borců jako vedle sebe, tak dobře no. Na nás slyším, jak se ti přeřívá sapík. Krycí palba. Ty vole. Dobře. Ty vole, mě na ten mě dává ale hity jako úplně brutální, jo, to je. Borec neodpouště evidentně jako. To ne, no. Jména, ty jsi zrespavnul, borci utíkali původně ke mně, ale oni hnedka míří na tebe, jména, nekecám ti, oni tě sledují. Jména, ty utíkáš, že? Jména, ty NPCčka se otáčeli směrem, kam a utíkáš ty přes zeď. Normálně oni mířili na mě, já jsem se schoval. Ty jsi zrespavnul, oni se normálně zaměřují na tebe, jména, oni míří normálně prostě, oni tě sledují už přes zeď, kam a ty přijdeš, pokud nesnýkuješ. Byl to je mazec. Naladu s tebou. Jmena, zkusím checkpoint, jo? Checkpoint je náš jmena. Jmena, tady jsou vlevo pipky, jdeme pro pipky. Vlevo kde? Jmena, kde jsi? Tady. Tady byla bratře už. Tam jsou pipiny, víš? Chvělá práce. Incoming, ano. No a jsme na dobrá práce. Aha. Teďka mě smahla. Tak já je smahnu taky, co ty na to. Ty vole, tak... Jsem, že tě smahli, jako. Jako úplně, no, mě na to jako se nepovedlo. Tak jako ne, protože mě na to, já jsem byl staknutý ve zdi, víš, já jsem se nemohl respavnout, takže jako jediná možnost byla sebevražda. Ty vole, mě na to musí nasrat hořet jako a pak ještě do toho vole dostat elektrický šok jako. Mě na, pojď, mě na, budem si dát přihazovanou. Na mě na, hop. Fkem ti to hážu, víš, že ty si to musíš vzít. Jména, vezmi si židlu, dorma je do ruky Fko a hop. Ty pičo, tak znova, Fkem, tak. Fkem vezme židlu a Fkem mu hodíš, musíš naměřit na sebe a hodíš, dívej, hop. Jdeme. OK, tak jdem. Tak jsem to měl roztřískal na třísky ty židle, aby se na ně nic nemohli sednout. To jsem to teda nám dal. Že jo, jména prosím tě. Jak se dostanu do secretu? Jména otevřeš. Dobře, děkuji. Dveře? Bacha, jsou nevím, tam... co jsi udělal, ale to fungovalo. Roztřískal jsem tlačítko, otevřete prosím. A akorát jsou tam jména skované němky, tak bacha na to jo, v podprsence. Vidím je, no. A mají ruce umytý k večeři. Jo? Ale jsme se ani nevzdávali, čo večer měli zrovna, myslím, že Stengan v ruce. No ne, už nevzdávali se zrovna. Tak jména, ty chceš ty jména. Vezmeš nasadu od koštěte a pojďme.
6 healthu, nemám moc teda. Jsme na tady surveře, tady to můžeme otočit, ty vole. Tak, tam má prvně nezdrhnem člověče, no, mohli jsme jít co čatočka ven, jako víš, prostě pro hráče, kteří to chtějí grifovat, tak prosím tímto směrem, abyš to doprděle, víš, jak se říká. Ty vole, na tady jsem se nikdy nepodíval na ten strop, krásný strop. Fakt div, jak je to obrovská loděnice tady, že nebo jak se tomu říká, nebo loď teda, sorry. Tady toho šato. Fakt jako prostorné, jak svině, ale mě vysvětlíme, na co tyto prostory bývaly tak prostorné, já to nechápu prostě. Proč on stavili... to vypadalo majestátně, proč? Jo, aha, tak proto se stavili fakt jako takové to piče paláce. Hej, mera ty náskové ty vole mají prostě fakt těch očích asi hodně mrkve ty vole, nebo já už fakt nevím co. No, jako... Máš mene ještě jednu luku? Zbraň? Jo. Tak to do nich. Jmena skvělá práce. Oficír, pane generále, na shledanou, těšilo nás, přijďte zas. Pozdravujte v pekle. Ty vole, jmena na balkóně nahatá ženská, jako pod prsence, OK. Jmena právě se jim rozstřelil křesla, takže v pořádku. Ty vole. Mhm. Jmena za mě doporučuju tam střílet pěrycí palbu. Jmena, došla mi munice, pardon. Mhm. Jmena, skvělá práce. A jmena, pojďme sniper work, jo? Nice. Za tebou jmena. Jmena počky, let me help you. Dobrá práce. Mhm. Jmena vlevo tady, teď vpravo od tebe, ano. Ty vole. Mhm. Ty vole. No, no, myslím, že bude potřeba těžší kalibr na to, co? Beru to Míka, co ty? Ty vole, tak jako... Dobře, no. Tak jsem prý spadl, jako... Umřel jsem. Mhm. Jako zajímavé. Jmena, ukryju. Ty vole. Jmena, za náma. Jmena, pod náma. Piči. Jako. Dobrý, no. Jmena, hello there. Jmena, prosím tě, takže follow my azo, jestli tě můžu poprosit, splníme. Jo, tady máš na tu oblíbenou lokaci tvoji. Hmm, bratře, to je zajímavý krp člověče. No, dívej na to jmena. Kozel na hroznu, pěkné. Právě když toto hraješ jmena v singlu a splníš ten secret, jakože všechny secrety v té misi, tak máš za to nějaké bonusy, víš? To je fajn. Tak, jmena, přesně, a nikdy nepoznali, jsme byli vlastně pryč. Tak, bratře, otevřím dveře, jo? Bratře, prosím tě, počky, neutíkej dopředu, stůj. Jmena, vpravo, cíl. Ty vole, to nemyslíš vážně. Má rotačák, no. Teďka zvybuchl, promiň. Nazdar, bratře, vlobo je rotačák jistá.
No co vlevo i vpravo? Všude, ty vole. Mhm. Mena? Do prde. Mena, musíš jít zpátky za mnou, my jsme nesplnili úkol. No já jsem tam propadl, já jsem tam nechtěl jít. Aha, jako. Tak fallback Mena to me. No ona jde po mně, tady ta čuba. Mhm. Jo, tak Mena jdu za tebou. Bratře. Nevermind. No problém, já už nejdu nikam. Mena, prosím tě, takže nalevo. Ne, Mena, počkej. Nevermind then. Mena, great work, fall back to me, please. Když tady vlastně není autohill, že jo, to je jenom single. Dobře, tak Mena. A tady máme náš cíl, prosím tě, takže... Ty pičo. Dobře. Mena, help me up. Díky, Mena, to bylo zajímavé. Tak, Mena, teďka si vem pistoli. Mena, teď si vem pistoli s tlumičem. Ty vole. Ano, Mena, přesně. Dnes mi kvůl prostě, aby s tlumiče poprav tady Akimbem. Dobře, ty. Rekt. Mena, kde zás, odkud? Mena, čekám na tebe. Hello there. Mena, prostě já kde... jsem si oblíbil novou věc. Jako. Kterou, Mena, povídej. Kolt Akimbo. No, to mám taky teďka, Mena. Ty tady ta slepice tě sundala, nechceš říct, jo? Jo. Počkej, Mena, rádio. Mena, počkej, vypnu Mena piano. Když to zrušili? Počkej, to se mě nezdá. Tak to nevím, člověče. Původně to bylo tady, že jsi to mohl zrušit, evidentně jako vypnuté, nevadí. Tak Mena, úkol splněn, dobrá práce. Let's go. Teď jsem se trochu ztratil. No, tak jsme potrolili buzeranty, že? A vytrolili se sami kokoti. Pěkné. Bratře, jestli máš zbytek flamethroweru, tak... Já jsem zrovna nechtěl, ale... Nice. Mena, great work. No, vyhráli jsme Mena.